Zdravím všechny u nového videa. Dneska se společně podíváme na obří sochy, které se pohybují a jsou přitom zachyceny na kameře. Myslím si, že to bude jak strašidelný, tak zajímavý. Pokud si to budete myslet taky, tak se mojte like, odběr, komentář a my se jdeme bát. Tak jo, vidíš něco? Ona fakt mrká. Wow. Ten, co dělal tuhle kompilaci, to komentuje tak, že někdy občas to může vypadat, že třeba nějaká socha teda mrká, nevím teda kdy, nezažila jsem to osobně, když třeba člověk pohybuje nějak kamerou sem tam, a tady tenhle člověk s ní vůbec nepohybuje a ona mrká. Jako je to divný, až bych řekla fakt, že je to udělaný, jak strašně často mrká, ale dobře. Aha. Proč furt mrká, ježiš, to se mi nelíbí. Pozadí toho videa se tak nějak jako hejbe. Takže možná je to udělaný tím, možná je to nějaký takový efekt, že ta kamera je fakt ve špatné kvalitě a ona ve skutečnosti nemrká, taky možnost. I tak je to divný, jak pořád dělá. The camera is shaky, so let's check out these still images. Here it is with its head slightly turned to look at him when he first entered. Aha, takže jakože ona je pozoruje ty lidi, co tam zrovna nějak vejdou. Prostě při příchodu, že už tak asi se na ně trochu podívá, ale zase je to celkem špatně vidět. Jako kouká se na něj, kouká. Ale to jsou třeba i takový obrazy, já nevím, jestli jste to někdy viděli, ale existují třeba nějaký obrazy, kdy jdete, kdekoliv jako stojíte v té místnosti, tak jejich oči vás pozorujou. Je to podle mě nějaká iluze. Ale tohle připomíná mi to trochu panenky posedlý. Ale donedávna mě to ani nenapadlo. Co? Ale oni se všichni hejbou nějak. Myslím si, že tohle zrovna jak zvedala tu ruku, že to má dělat. Má v sobě nějaký mechanismus, aby to dělala. Nevím. V roce 2016, ježiši. Jako, ježiši, vysvětluje, že má na sobě nějaký oblečení ta socha. Já tomu taky úplně nerozumím, jo, abych vám pravdu řekla. Několik sekund prostě takhle dělá ramenama, aby to ze sebe dostal. Někdo říká, to samo spadlo prostě, ale vyloženě on takhle dělá. Kdyby to samo spadlo, tak to oblečení jenom dělá. To si jede prostě. Až potom po delší době, když už to vypadalo. To je zase divný, jo? Že už po delší době, když už vypadalo to, že nic nespadne, je to prostě zase v klidu a takhle, tak z ničeho nic zase spadlo tohle. Že pohybuje očima tahle ta, jo? Ok, zavřete oči. Ježiši. Ona je má takhle a začne je otevírat pomalu. Já to nepředvedu, ale vidíte to sami. To je strašný, já nevím, co si mám o tom myslet. Jako mrká celkem, jo. Tak jako ještě zamrkne. Já to nedokážu jako vysvětlit, že by se jí otevíraly, zavíraly oči. Možná jedině, že by to měl nějak udělaný, že by v tom byl teda nějaký jako systém. Možná, ale když je to socha, aby jí jenom dělali oči, nevím. Každopádně, kdybychom se bavili o tom nadpřirozenu, tak podle mě by to bylo jako posednutí, ne? Já to nedokážu k ničemu jinému přirovnat. Napište mi dolů do komentáře. Co si o tom myslíte? Ok. Ježiši, to je creepy! Teď má zavřený oči. A ty se otevře, ježiš. I když nevím, on je to takový. No? Přesně, to byla moje myšlenka taky, že to vypadá spíš jako, že zaostřuje se ta kamera a proto to vypadá jako, že je otevírá potom, jo? Že to nebylo jenom vidět. Ale má je, pak je zavře. Úplně jsou zavřený. Jo, určitě jsou teď otevřený, já nevím. Jako taky jsem si fakt myslela, že je to tím rozostřením, ale teď, když to vidím znova, asi ne, je to hnus. Dobře, sledujeme nohu. Ukáž.
Cože? To je jako podle mě, tady tohle je zatím video, který bych řekla, že je pravděpodobně fake, dost pravděpodobně tak na 80%, 90% možná. Ten pohyb už vypadá, jako kdyby byl udělaný efektama a já s tím souhlasím. On vždycky řekne ten název, ale v Novém Mexiku. Aha. Vyloženě, že tady tato socha normálně brečí. Že to se stává často, že jí tečou slzy a že úplně nezasychají nebo co. A že tohle to je nějaké ráno natočený nebo co, že by to dokazovalo asi to, že pravidelně ona brečí přes noc. To je zajímavý jako. Ty slzy jsou asi cítit jako nějaký olej, který je používaný při nějakých obřadech. Chodí tam k ní hodně lidí a vypadá to, že všichni tomu věří, že je to prostě normální věc, co se tam furt děje. Jo, tak to slyším jako prvně. Že tohle je dobrá kvalita, to je dobrá kvalita. Takže on to jako na chvilku zastavil tu kameru a že ona zrovna otevřela oči. To je teda taky samozřejmě divný, to pak člověku úplně nemůžete věřit, že to fakt tak bylo, ale jako má je trošku přivřený a pak otevřenější. Podle autora tady tohohle videa je to udělaný tím světlem a kamerou, jo, z různých úhlů, že to točí a tak. Jako je to možný, točí jako zvláštně, za ní je pozadí jenom černý, takže možná. Chápu. Ten první jakoby záběr je takovej míň nasvícený, ještě tak jako ze zhora, aby to vypadalo, že má přivřenější ty oči, a pak na ní svítí vodost víc a jako ještě blíž, aby to vypadalo, že má otevřenější. To by možná vysvětlovalo. Tímhle tím si teda nejsem úplně jistá, že by to skutečný bylo, ale je to zajímavý. On Good Friday, when a statue moves its head during a song. Ježiši. To je pravda, ono to fakt tak vypadá. Že ona hejbne hlavou, když teda zpívají, že ní koukají tím směrem, takže je zvláštní, že by třeba nepřestali lidi zpívat nebo tak. Podle mě si toho možná nevšimli teda, to by jako bylo celkem vysvětlení, že jo. Nejvíce to vidět takhle jako z dálky, potom když je to přiblížený, tak trošku se hejbla. Ve Vietnamu. Oh, gliče kamery. Aha, že nejdřív začnou teda zpívat a potom že úplně ožila nebo co. Já zatím nic teď až, cože, co to sakra, že najednou z ničeho nic vystrčila ruku nebo co, takhle to jako on vysvětluje. Podle mě tam něco je bílýho, je to nějaký třeba plášť nebo něco takového, nebo tak to aspoň vypadalo a někdo prostě jenom vyšel z toho. Jakože tohle je za mě těžko uvěřitelný, že je to socha. Možná je to hlavně kvůli tomu, že ta kvalita je fakt špatná a je to hodně zazoomovaný. Každopádně dneska zdravím Milana za to, že má zaplímé notifikace, moc si za to děkuju a pokud chceš, že ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Si teda nějaká tahle rodina myslí, že viděla, jak se socha pohla. Aha. Aha, ta jedna, že takhle jak kdyby tleská nadšením, já nevím, jestli má dvě ruce u sebe, takhle to spíš vypadalo jenom, že dělá takhle. Ta druhá vedle ní nic nedělá a pak ta třetí, na kterou taky namíří kameru, tak taky nic. Ale tahle prostě vypadá, že...
tleská. Tady, že možná je to zase jako tím mobilem. To jako byla moje první myšlenka. Trošku ale s tou rukou hejbe, jako je to sice ve špatné kvalitě, ale fakt já nevím. Tady je tak 50 na 50. Oh. Pozor na to. Sněhurka, že by se hejbla. Jako jo, trošku to vypadá, no. Malinko, hrozně malinko vypadalo, že se hejbla. To tak strašně lehce, že tam člověk fakt neví, jestli to bylo tou kamerou, anebo fakt tou sochou. The Redeemer statue in Brazil sprouted a heart with beating chains began to rapidly shrink and expand, or at least... Tohle je nějaký jako divný, ne? Jakože ona se nehejbe, vyloženě tohle je podle mě nějaká projekce, že je na ní srdce jenom, já nevím, jakože to srdce se hejbe, ale musí to být projekce, že jo, jako ona na sebe tahle socha nemá. Jako já nevím, co tady tím autor chce úplně říct. No, to říkám. Aha, on říkal, že je to jenom teda projekce, jenom asi některý lidi si mysleli, že je to skutečný a že to chtěli teda uvést na pravou míru, aby si to lidi nemysleli. Že tam budou zpívat teda. Ježiši, oni tam šli zpívat a ona pohybuje potom pusou ty stejné slova, co oni zpívají. Ještě jednou. Okay. Že je tam trochu vidět i mrkání, to jsem taky trošku viděla, ale hlavně tou pusou. A že se fakt na tom několik lidí shodlo. Jako taky mi to tak připadá. Wow. Zase, no jasně, zase to může být kamerou, taky jsem nad tím přemýšlela, že to není úplně v nejlepší kvalitě. Jako nic jiného se jí na tom těle úplně nehejbe, jsou to jenom ty oči a pusa, u kterých to vypadá, že se hejbají. Když jsem to teď všechno viděla, nevím stále, co si mám o tom myslet. Vy mi napište do komentářů, co si o tom myslíte vy. Já děkuji, že jste se dívali a budu se nás těšit zase příště.